Čtvrtý díl seriálu o videorekordéru IVC-9000 přináší strhující podívanou, a sice prohlídku desek s elektronikou. První tři desky vyrábějí signál pro pomocný monitor. Na první desce se počítá uplynulý čas na základě tachoimpulzu z kapstanu, druhá deska je znakový generátor číslic a třetí deska vkládá časový údaj do obrazu. Remote interface tvoří jen pár hradel pro oddělení vstupních a výstupních povelů. Lamp drivers dokáže rozsvěcet všechny žárovky na kontrol panelu na základě vstupních TTL signálů. Další tři desky, Sequence Logic, Motion Command Logic a Record Logic, jsou v pravém smyslu slova mozkem stroje, ovládají a řídí, kontrolují veškeré jeho provozní režimy. Následující generace strojů už měly místo desek s těmadle roztomilýma nádražíčkama Z80. Detailní pohled na kartu ovládající záznamové funkce dává přibližnou představu, kolik integráčů bylo asi potřeba na každé kartě vyměnit. Zde se zpracovává signál z hlavy snímající kontrolní stopu. Kdo nechtěl investovat do generátoru a čtečky LTC kódu, musel se spokojit se stříháním na PIPSy. To je karta Q-Tone Editor. Tam, kde měla být původně volná pozice, udělali si technici zlepšovák na rychlou kontrolu napájecích napětí. Zbylých šest desek do konce vany se stará o zvuk. Je to Audio Record Logic, Erase Drivers, čili mazací oscilátory. Na dílech jsou patrné známky koroze. Je vidět, čím si stroj za posledních 25-30 let prošel. Nicméně audio sekce pokračuje. Cue Record Play a potom tři karty Audio Record Play. Všechny tři jsou zcela totožné, tudíž záměnné, a každá z nich má na starost jeden audio kanál. Pokračujeme zkoumáním levé spodní vany. Ta začíná čtyřmi deskami, které se starají o kapstan motor. Je to kapstan tach procesor, kapstan logic, kapstan record play control a kapstan inner loop. Pátá karta, Real Slowdown, má za úkol vyhodnotit, že se blíží konec pásku a včas zpomalit převíjení a pásek zastavit, aby roztřepený konec, který by proletěl kolem bubínku, nepoškodil hlavičky. Podobně jako tomu je u kapstanu, tak i o provoz scanner motoru se starají čtyři karty. Scanner horizontal loop, scanner vertical loop, kde jsou dva velmi důležité přepínače, kterými se volí režim provozu serva. Je to vlastně obdoba přepínače provozního módu u VR2000, tedy vazba bubínku buď pouze na tachoimpulzy, na vertikální synth, na horizontální synth, anebo plná vazba. Poslední karty se jmenují scanner in loop a tach procesor. Následuje dvojce totožných desek Real Servo, které se starají o řízení mocných Real motorů. Následuje deska analogové paměti, Tension Memory, která během assemblu nebo insertu zajistí správný přítlak hlaviček do pásku. Teď ale musím poprosit o velkou pozornost, protože následuje skutečná specialita, která se týká pouze stroje IVC-9000. Říká se mu Tension Servo. Při opravě této karty jsem musel spáchat zločin. Byl jsem nucen nahradit původní analogové spínače moderním obvodem. Původní obvody, ač jsou krásné, jsou vyvedeny ve zlatě, tak už se nehodí ke spínání jakéhokoliv signálu. Ale zase díky tomu, že jsou tak pěkní, můžou se dát do vitrínky. A co tedy tato karta vlastně ovládá? Dalo by se říct, že ovládá trojcestý vzduchový ventil. Při vyřčení slov trojcestý ventil asi všem bývalým uživatelům kotlů Karma naskočila husí kůže. Osobně jsem se s Karmou teda nikdy nepotýkal. Mně zase husí kůže naskočí, když vezmu do ruky tuhle věc. Koncová hliníková část obsahuje dvoufázový motor a snímač polohy. Zbytek je potom samotný ventil.
Na kulatý otvor je připojena vývěva, vysavač. Obdélníkové otvory jsou připojeny na límec kolem bubínku. Když se tam zavede podtlak, límec na sebe přicucne pásek a tím ho spolehlivě vymaní z dosahu videohlav i bubínku samotného. Koncová část ventilu je zkonstruovaná tak, aby bylo možné řídit podtlakové poměry ve vakuových komorách. Pracovní režimy vakuových komor jsou následující. Při zakládání pásku do stroje jsou komory uzavřeny. Při uvedení stroje do pohotovosti se pásky nacucnou do svých pracovních poloh v komorách. Při playbacku nebo záznamu je potom možno podtlak v komorách v poměrně širokém rozsahu plynule regulovat. Po sejmutí zadního krytu je vidět snímač polohy ventilu. Je tvořen třemi žárovičkami, které svítí na plechový šnek, který různě podle polohy zastiňuje fotovoltanický článek, jehož výstupní napětí dává informaci o poloze ventilu. Na první pohled se zdá, že na tom nemá co nefungovat, ale vzhledem k tomu, že ten snímač polohy už byl několikrát úplně rozpadlej na atomy a v dokumentaci se píše, hlavně se nedotýkejte této části, protože opětovné seřízení je nemožná věc a celý ventil je potřeba poslat na seřízení do fabriky. Poloha clonícího šneku musí totiž přesně korespondovat s úhlem natočení vynutí dvoufázového motoru. A to celé musí být ještě navíc v poměrně přesném vztahu s polohou ventilu. Když pak potom tohle soustrojí, tato úžasná servosmyčka, nechodí správně, tak to má takový různý legrační projevy, jako jsou zpřetrhaný pásky, rozhavený motor do běla, ulámaný dorazy motorů, čvoudící zdroje, prostě samý prýma věci. Přestanu už ale líčit, jak to vypadá, když to dělá to, co to dělat nemá, a ukážu radši, jak to fungovat má. Napínání pásku, stejně jako když se vytahuje guma u tepláků, se mění délka videostopy. Na obraze se to projevuje jako časová chyba. Proto je potřeba při playbacku napnout pásek stejně, jako byl napnutý při záznamu. Každý záznam to má pochopitelně jinak. Pásek je pružný médium, takže se napíná a smršťuje celkem ochotně. A tohle to všecko koriguje právě tahle ta servosmyčka, tohleto tension servo. Posledních pět karet se stará o výrobu veškeré impulzoviny pro celý stroj. Deska Horizontal Error Memory pomáhá nekopnout při přechodu z playbacku do edit módu. Další karty jsou potom nadepsané Input Sync Procesor 1 až 4. Kromě řádkových a snímkových impulzů všemožných zpoždění a posunů, překryvů, se tady také vyrábí obdélníky 6 kHz a 4 kHz pro servo skeneru a servo kapstanu. To jsou takové dost netypické násobky televizních kmitočtů, které jsou ovšem typické pro tento stroj IVC-9000. Přichází prohlídka části, které se říká signál systém. Tahle karta vyrábí P-impulzy ze vstupního videa. Tady se vstupní video frekvenčně omezuje, filtruje a napěťově se upravuje a posazuje tak, aby s ním byl spokojen FM modulátor, který je na další kartě. Prosím, povšimněte si, jedna karta modulátor, tady ta druhá karta, to je demodulátor. To jsou vlastně dvě karty, které jsou skutečně potřeba k tomu, aby se obrázek na pásek nahrál a aby se potom zase splaybackoval ven. Těch zbylých 80 karet našlapaných elektronikou, které jsou všude kolem, ty vlastně tomuto procesu jen tak pomáhají, ty ho umožňují. Ale tyhle ty dvě karty, modulátor a demodulátor, tak to je vlastně celé základní zpracování obrazu. Dopustil jsem se teď hrubého zjednodušení, pochopitelně v playbackové RF cestě je přepínač signálů z hlav několik nesmírně komplikovaných a sofistikovaných ekvalizérů. Stejně tak i po demodulaci obrazu, aby byl použitelný, koukatelný,
natož pak režijně zpracovatelný, se s ním musí ještě provést spousta psích kusů. Dropout kompenzátor, tak ten se pozná podle charakteristické řádkové spožďovačky. Dropout kompenzátor má v tomto stroji dvě karty. Potom následují karty výstupního procesingu, kde se nahrazují jak since, tak burst. Dá se regulovat stejnosměrná složka, černá a pochopitelně také výstupní gain, zisk. Stroj je vybaven vlastním plnohodnotným synchronizátorem, který umí i genlock, má v sobě zakomponovanou souběhovou jednotku. Díky této kartě se IVC v případě potřeby obejde bez jakýchkoliv vstupních signálů, může pracovat naprosto samostatně. Celá poslední vana obsahuje obvody korektoru časové chyby, takzvaného TBCčka nebo taky zkráceně tuberáku. Hned první karta, TBC Auto Alignment, má hrozně důležitou funkci. Jemně mění fázi skeneru, vlastně posouvá řádkový impuls tak, aby se spožďovací linky korektoru nacházely pokud možno vždy uprostřed nebo kolem prostředka svého pracovního rozsahu. Nejprve se provede hrubá, takzvaně černobílá korekce, kdy se pomocí vhodného zpoždění tří za sebou zařazených spožďovacích linek nastaví spoždění tak, aby se srovnaly co nejlépe nástupné hrany řádkových impulzů. Následně se provede takzvaná barevná korekce, která už je jemná, finální a tam už se na sebe srovná fáze burstu playbackovaného a referenčního. Tohle je karta, která připravuje burst pro barevný korektor a hned za ní jsou dvě karty, které tvoří takzvaný velocity compensator. Ten zjišťuje absolutní časovou chybu po sobě následujících řádků a vyrábí pilovité napětí o řádkové frekvenci, které se přičítá ke korekčnímu napětí spožďovací linky barevného korektoru. Touto metodou je tedy eliminována časová chyba, která by jinak průběžně narůstala během každého televizního řádku. Tato karta Color Error Detector obsahuje logické obvody ECL. Je to kvůli tomu, že si tady hrajeme už na nanosekundy, proto TTL obvody už pro tuto aplikaci jaksi nevyhoví. Tato karta se jmenuje Color Lock Amplifier a je to díky tomu, že Varicap nemá lineární převod napětí kapacita. Proto je to potřeba trošku skorigovat tak, aby ve výsledku ta závislost napětí zpoždění lineární byla. Když u tranzistorového pole, které už je dnes nesehnatelné, odejde jeden z tranzistorů tak šťastně, že se dá nahradit, přibastlit, může to vypadat třeba takhle. Je tu také karta, která plynule umí posouvat fázi barvonosné. Není to úplně triviální záležitost, taky je na kartě celkem dost součástek. A úplně poslední karta je zpracování vstupní externí barvonosné, která se upravuje pro potřeby barevného korektoru. Tím je u konce prohlídka van, kde je drtivá většina elektroniky. Ještě se podíváme různě po přístroji. Třeba hned tady u regulátoru input video zisku je hned na potenciometr naroubovaná destička se zesilovačem. Tohle je zvukový monitoring, výkonový zesilovač pro reprák. Vzadu na tape decku je taková minivanička, kde jsou čtyři karty, které zesilují signály ze všech tacho, magneto, optočidel, co jich tam je. V dolní části přístroje se nachází zdroj 24 V pro žárovky a relátka, ale ještě jedna mnohem důležitější věc a to je jakýsi power monitoring. A dokud nejsou všechna napětí v pořádku, tahle ta power monitoring destička není spokojená, tak se stroj ale doopravdy nehne. Málem bych zapomněl, že vzadu na tape decku jsou umístěny ještě tři dospělé karty. Je to většinou pro audio. Jsou to playbackové a záznamové zesilovače. Najdeme tu také oscilátor, který krmí mazací rotační hlavu, která se uplatní v edit módech. Před závěrem tohoto dílu ještě jedna velmi zajímavá praktická ukázka.
u strojů využívající segmentovaný záznam byste marně hledali funkci Video Confidence Play. Pozorovat během rekordu okamžitě zaznamenané video, jak se nahrálo, je u segmentovaného záznamu velmi obtížně realizovatelné a dalo by se říct téměř nemožné. Nikdy se o to nikdo nepokusil a myslím si, že pánové dobře věděli proč. IVC-9000 však má varovnou kontrolku, nadepsanou jako head clock, zanešené hlavy, která nás během rekordu varuje, že záznam pravděpodobně nebude v pořádku. Detekce chybného záznamu je vyřešena s určitou dávkou mazanosti až virtuozity, by se dalo říct. Čerstvě zaznamenané videostopy zkrátka necháme probíhat přes obyčejnou podélnou magnetickou hlavu, jaká je třeba pro snímání kontrolní stopy. Bubínek se otáčí 150x za vteřinu, jsou na něm dvě hlavičky proti sobě, takže se za jednu vteřinu zapíše 300 videostop. Pokud je všechno v pořádku, tak nám naše monitorovací hlava dává 300 Hz signál. Pokud se jedna z videohlaviček zanese, tak to není 300 Hz, ale díky tomu, že zapsaných stop je jenom polovina, tak je to 150 Hz. A z těchto informací už si můžeme krásně odvodit, zda bude záznam v pořádku, nebo zda je potřeba stroj zastavit, vyčistit hlavičky a záznam opakovat. A je to právě tato karta, která hlídá, jestli bude prováděný záznam perfektní. Ukázka elektronické výstroje a výzbroje stroje IVC-9000 u konce. Děkuji za pozornost a naschledanou u příštího dílu.